Mládenci, v dnešní lekci si ukážeme, jak poměrně jednoduše vytvořit grafy v Power BI, kde se budou zobrazovat vážený data. Já začnu zase úplně triviální tabuličkou, kde mám 6 záznamů. Mám tady nějaký sloupeček district, ve kterém mám 3x Prahu, 4x Prahu a 2x Brno. Pak tady mám sloupeček gender, kde mám 3 chlapy, 3 ženský a pak tady k tomu mám přeřazenou nějakou zcela vymyšlenou váhu, ale pro účely toho našeho školení je to naprosto irrelevantní. To znamená, mám 4x Prahu, 2x Brno, 3 chlapy, 3 ženský a pak tady mám nějakou váhu. Co se týče dashboardu, tak já jsem začal tentokrát poněkud neobvyklé, a to tím, že jsem si udělal slicer nebo dropdown, do kterého jsem si přiřadil tu filtrovací proměnnou district, to znamená, můžu si ty moje data případně nebo ty vizualizace filtrovat přes to město, do kterého ty data padají. Pak tady mám udělanou přípravu na 2 druhy grafů. Jeden bude bar chart, jeden bude pie chart a vlastně mi bude zobrazovat pěkně přehledně tu strukturu těch dat podle toho, jak je budu nebo nebudu filtrovat. Já začnu s tím bar chartem. U sloupcového grafu mě bude zajímat, abych na ose X měl ty chlapy nebo ty ženský a na té ose Y měl nějaký hodnoty k nim. Čili začnu tím, že gender přetáhnu na osu X, ono se nic nestane, protože já ten gender musím ještě jednou přetáhnout na osu Y. A vidíte sami, že na ose X vlastně se mi zobrazují ty 2 sloupečky, tak jak chci, chlapy ženský, a na ose Y mám jejich počet. Víte, jsme si říkali, že když není nic filtrováno, takže mám 3 chlapy, 3 ženský. Když si vyfiltruju jenom Prahu, tak mám 3 ženský a 1 chlapa. Naopak, když vyberu Brno, tak to mám tak, jako to je v těch datech. Čili vyberu všechny, mám 3 a 3. Podobně to udělám s pie chartem, který mi de facto bude ukazovat úplně ty samé hodnoty. To znamená, do pie chartu si na osu, nebo do legendy přetáhnu gender, to znamená, rozdělí se mi to na chlapy a ženský, abych tam měl dva ty segmenty, a do hodnot znova přetáhnu gender a vyberu si, že chci počet. To znamená, tyhle ty 2 grafy mi teď souhlasí, to znamená, mám 3 chlapy, 3 ženský. Když vyberu Prahu, ta struktura se mi změní, mám 3 chlapy, 1 ženskou, v obráceně, a když vyberu Brno, tak mám jenom ty mužský. Tak. Až pocať dobrý. Nicméně my jsme si řekli, že bychom potřebovali, aby nám to ty data vážilo, protože v Brně my nemáme, nebo v Praze nemáme, nebo v celém tom vzorku nemáme 3 a 3, ale zcela zjevně to bude asi nějak jinak, protože každý ten respondent má z nějakého důvodu jinou váhu. Čili já tohle to nechám tak, jak to je. Vyberu si oba 2 ty grafy a skopíruju si je do úplně nových grafů. Posunu si to trošku dolů. A teď nastane ta legrace. Já z pie chartu všecko smažu, aby mě to nic neukazovalo. Z bar chartu všecko smažu, aby mě to nic neukazovalo. Zase začneme bar chartem. Na ose X mě zajímá pohlaví, to znamená, jestli tam jsou chlapi nebo ženský. Ale asi tušíme, že na osu Y nebudeme přetahovat znova gender a musíme tam dát něco jiného. Logicky, co jiného tady zbývá. District a REST ID mě asi moc nezajímá, z toho moc nevypočtu, to znamená, na osu Y si přetáhnu tu váhu. A už mi to tady nezabízí count, ale sum, protože ve statistice, když data vážíme, tak nepočítáme s jednotlivými výskytama, ale sčítáme váhy, čili Power BI zcela chytře už nám tady nabízí
sumu těch vah. To znamená, já už nemám 3 ženský a 3 chlapy, ale mám tady nějakých 3,35 chlapů a 2,25 ženských. Když se podívám do těch primárních dát, tak vidím, že tady mám 1,2 a 1,15, což je 2,35. A pak tady mám 1, což je těch mých 3,35 ženských a ten zbytek samozřejmě sedí, je to 2,25. Když to sečteme 0,9 a 0,5 je 1,4 plus 0,85 je 2,25. Čili zcela správně ten graf sčítá ty váhy. De facto úplně stejně to uděláme s koláčkem, to znamená do legendy nebo na osu X, jak k tomu budeme říkat, je úplně jedno. Přetáhnout to moje rozdělení, to znamená chlapi ženský, a do values, který chci zobrazit, opět nebudu tahat gender, ale tu jedinou logicky zbývající hodnotu, to znamená tu váhu, si dám do values a vidím tady krásně, že těch ženských mám opravdu 2,25 a chlapů 3,35. Dokonce mi to tady zobrazuje správně i to procentní rozložení. A teď, když to budu filtrovat, vyfiltruji si jenom třeba Brno, tak vidím, že v Brně mám jenom chlapy, nevážený jsou 2, ale vážený je jich 2,15. Pokud bych si tady vyfiltroval jenom Brno, tak vidím, že tam mám opravdu jenom chlapy a součet těch vah je 2,15. Když si vyberu Prahu, tak se mi to zpřehází, tam mám nějaký ženský, nějaký chlapy, ale samozřejmě očekávám, že to budou neceločíselné hodnoty, protože ty váhy samozřejmě obvykle bývají neceločíselný. Tak. Čili tím jsme si krásně ukázali, jaký je rozdíl vlastně mezi grafem, který zobrazuje absolutní hodnoty, a grafem, který zobrazuje vážené hodnoty. Ten hlavní rozdíl je v tom, že na tu osu y nebo na tu osu hodnot vlastně nedávám to, co chci spočítat, ale dávám tam tu váhu. To je pro dnešek všechno. Děkuju.